herec Michal Suchánek. Michale, my tě, ano, můžeme to říct, historicky poprvé vítáme. Ano, děkuju. Není zač. Tak, pojďme se podívat. Jsi stejně nadšený jako my. Nicméně, Michale, naším včerejším hostem byl muzikant Ivan Hlas a ten ti pokládá následující otázku. No, Michale, tady Ivan, mě by zajímalo, jak jste spokojený s Václavem Koptou, co by hudebním a podobným doprovodem ve vašem pořadu s Geniou. Protože Václav se mi tam líbí, ale mohl by mít větší prostor. Poslouchejte, Ivane, co vám na tohle mám říct? Tahle otázka by měla být směřovaná na Václava Koptu. Václav Koptovi je 45 let a jako muzikant je opravdu dobrý, akorát, že já jsem u toho nikdy nebyl. Vašek nosí věci, tomu asi tak jde, a větší prostor Václav dostal, poslouchejte, Ivane, Václav, přijďte tam někdy. Václav dostal tolikrát tak velký prostor, ale bohužel to prostě nikdy nedopadlo. Já nevím, Ivane, co? Přijďte tam a uvidíte. Prostě tu šanci neuměl chytit pořádně za pačesy, ale měl jí. Měl chytit Ivana Hlase za pačesy, Václav Kopta, už dávno. Michale, jak ty jsi se vůbec dostal trošku do historie, jak jsi se vůbec dostal na televizi Nova? Lenka Hornová dělala pořad nějaké, já jsem s Lenkou se znal. A ona mi... To bylo XXL, to bylo ten pořad? No ne, jsem ještě předtím dělal. Bylo ještě předtím, a to ještě jste nedělali s Geniou, že jo? Ježiš. Mahlzeit, na zdraví, je to pravda. Pardon, ne, já jsem dělal občanské judo, hoši. Ty jsi dělal to občanský nebylo judo? Jednoduchý. Ty jsi začínal jako judista, opravdu? No, ale já jsem nedělal jako to, co bych chodil tam jako vyšetřovat. Já jsem dělal takovou návnadu, jakože jsem přišel do krámu, řekl jsem, prosil bych deserek alvečáku. A teď oni mi ho dali, já jsem řekl, to není desereka. A oni je. Říkám, no tak dobře, je 10, ale je trochu zelený. A takovýhle prostě ty. A pak mi to přišlo, že už mi to jako má, že to málo pro mě. Chodit jenom po potravinách. A Lenka mi nabídla, jestli bych nechtěl uvádět pořad XXL, jsem řekl, že jo, ale že to musím i psát já, jinak, že to prostě asi nebude, jako nepůjde. No. A jinak ta pravidelná jakoby nabídka na, řekněme, tvůj pořad přišla kdy? No to nepřišla, to jsem já přišel s tím. Ty jsi přišel? No jasně. Ono to je většinou, že vždycky já někoho. A to bylo tele? No. My jsme předtím ještě uváděli s Geniou nějaké. Ne, ona tam. Počkej, takový bar. Ona se ta Nova roztrhla. Ano, to bylo v meziobdobí. No. A my jsme jako byli s partou s Vladimírem a vysílalo se z nějak tam z těch, jak říkali, garáží a oni mi řekli, jestli bych nechtěl mít jakože talk show. No tak já jsem jako řekl, tak jak myslíte, tyhle, no tak jo. A vzal jsem si s sebou Geniu pro případ, že až bude nejhůř, a já už nebudu vědět, co se mám ptát, tak Genia, který tam hrál jako číšníka, takže on jako přijde k tomu stolu a řekne něco a tím to jako zachrání, řekne nějaký vtip. A když jsme tam měli poprvé Horáčka, Jona a ještě jednoho, už ten, nevím kdo, tak mě došel dech velmi brzy, jako s těma vtipnýma věcma. Tak jsem tak jako zamával na Geniu, Genia přišel k tomu stolu, se trošku ulevilo a on řekl, dá se někdo něco k pití? Oni řekli vodu a on a šel do prdele zase. Takže velká pomoc. No, velká podržel, pomoc. Michale, ještě jednou do historie. Jak jste se vlastně vy vůbec dali dohromady s Geniou? Jsme se dali s Geniou dohromady na konzervatoři, konkrétně na plesu konzervatoře, na záchodě. Fakt jsme se poznali na hajzlu, kdy on tam ležel úplně na šrot nějak, jak jsem ho překračoval, jak jsem se vedle něj nechtěně a tam jsme se fakt jako seznámili, no. A to byl ještě perspektivní tanečník? Já si nemyslím, že perspektivní, on byl tanečník, protože prostě jako byl velký. My ho pamatujeme, že tak jako byl Funu, šlachovitý kluk, prostě plný elán, je to tak. To byl, ale to vůbec nesouvisí s tím, jako jaký byl tanečník prostě. On byl asi tak perspektivní tanečník, jako já herec, ty vole, a vy zpěváci, ty vole, že tak to. Prostě talent se nezapřel. No jasně. Je to tam. Prosím tě, ještě aktuální téma. Vy jste s Geniou spoluautoři muzikálu Je třeba zabít Davida. Ne. Nejste? Ne. No počkej. Tak teď nám to narovnej. Všichni píšou, dokonce i ty jsi to potvrdil. Kde jsem to já potvrdil? V nějakém článku, který může být starý třeba 6-7 měsíců. Jo.
že píšete s Geňou na zadání muzikál Je třeba zabít Davida. No, tak ne, tak ten článek, nevím, kdo to napsal, já jsem to nikdy nikomu neřekl, nikdy nikomu jsem to nepotvrdil. To znamená, že vy jste vůbec nepsali ten scénář, nebo řekněme ten muzikál? My jsme takhle, Olda Lichtenberg před rokem a půl řekl, hoši, ty vám myslím, že je na čase napsat muzikál Je potřeba zabít Davida. A já jsem řekl, a to si taky myslím. V domnění, že je potřeba zabít jako Michala už, jako. A on to vzal, já jsem nevěděl, že jde opravdu jako o muzikál, kdo to tak vzal, jsem to takhle jako odkejval. No pak se mě zeptal na nějaký věci, které by tam mohly být v tom muzikálu, jsem řekl, aha, tak to je opravdu vždycky muzikál. No, tak jsme mu něco řekli, no ale pak už jsme vlastně jako s tím nic neměli společného. Takže takhle, vy jste to fakticky nepsali? Ne. A měli jste tam hrát? No, měli jsme tam hrát, ale když jsem zjistil, že to je, až, že to je takhle a takhle, tak ne. No tak pozor, tak to jsme rozloupli jako podstatnou věc. Podle mě do dneška si skoro každý myslí, že jste to napsali vy. Ne. Ale jo. No tak jo, já za to nemůžu. Proto jako, teď tomu vlastně, hele, teď říkáme, jak to je. No my jsme tam, my jsme dejme tomu, aby měli oni radost, tak jsme jim třeba řekli dva nápady. Já teď úplně přesně nevím, který. Ale ne, no tak ne, tam víte co, tam už se to potom tak jakoby rozjelo, já nevím, já nechci být součástí nějakých válek mezi producentama a představně, to je úplně směšný. Hele, jinak, kdyby ta nabídka přišla, no, abyste s Geňou hráli prostě hlavní roli v muzikálu Je třeba zabít Davida. Tak by Michal David nesměl prostě tančit prostě se sociálními demokratama. Jasně. Takže to je hlavní důvod. No jasně, pro mě určitě. Dobře. Michale, my tady máme tři takzvané nepříjemné otázky. My ti je přečteme. Ty si je můžeš v klidu promyslet, bude počasí, zprávy a pak nám na to budeme rádi, když odpovíš. Takže, první otázka. Jeden bulvární plátek hlásá: Suchánek ždímá stát a my všichni to platíme. To je první otázka. Tady vůbec nevíme, co si o tom myslet, tak ale musíme se zeptat. Ale ty nám asi uděláš, jasno. No, určitě. Jako ale my tohle vůbec nepovažuji za nepříjemnou otázku. Za druhé, mluví se o konci pořadu Mr. GS, je to pravda. A za třetí, proč se rozpadla letitá sestava z pořadu Tele? Michal už zná naše tvrdé, nepříjemné otázky a teď čekáme naprosto upřímné a jasné odpovědi. Takže Michale, první otázka. Jeden bulvární plátek hlásí titulek: Suchánek ždí má stát a my všichni to platíme. Můžeš nás trošku uvést do reálu? Já upřímně řečeno, já ten titulek nevypadá úplně dobře. Já vám hned vysvětlím, o co jde. Mě by vůbec, přísamu, vůbec nevadilo ždímat ten stát a vy, abyste to platili, včetně vás s novou vašeho vrátního. To vůbec nevadilo. Já bych si to i užil. Tady bohužel jde o to, že Praha 10, kde má většinu ODS, starosta a takovýhle, já na té Praze 10 docela dost dlouho bydlím, tak dělala nějaký DVDčko o té Praze 10 a protože se známe, jak mu řekli, hele, nenamluvili byste to, neudělali byste tam nějaký ten, jsem řekl, jak jo, to, nám je to úplně jedno, my na tom stejně nezbohatneme, udělali jsme to zadarmo, protože jo, kdyby nám dali 6 milionů, tak jako prosím, ale jestli se vám řešili, jestli dostanu 50, 30, 100, nebo já nevím, mě to život nezmění, takže jsme jim to udělali zadarmo, že tam bydlím, přiznávám, že to chci mít u nich dobrý a jsem poměrně jich jakoby sympatizant, až tam udělali nějaké věci, které mě vyhovují mým dětem a to je všechno. No a teď tyhle ty napsali, že ten stát ždímu, ale já bych ho fakt ždímal, opravdu. Prostě chtěl bys to trošku podojit, ale... Takže ty jsi de facto udělal charitu a no, ještě si to... No, já jsem že si to jasně. No počkej, a ještě nejď si tam zatenženej geniák, který bydlí na Praze 4, ten to dělal zadarmo. Má z toho úplně hovno, ty vole, a je v řečech, že to ždíme prostě. No naštěstí na titulku... Tak se možná voze 4 teďko. Naštěstí na titulku seš jenom ty. Suchánek ždí má stát. Výborně. Dobře, druhá otázka. Mluví se, nebo řekněme prostě, šušká se o konci pořadu... Kluci, přistaňte si šuška takhle. Počkej, řek to. Je to pravda? Ne. Ty víš, že na každém šprochu se říká je pravdy trochu. Ne. A tohle bylo někdy v březnu, se říkalo Geňa se Suchošem. Chtějí skončit v GS, chtějí novej pořad. No takhle, tak jako nový pořad jo, ale tam to je myslím spíš tak, že jako dokavať ty šéry jsou de facto třeba větší, než je Uvolněte se, nebo co má Karel Šíp, tak oni asi myslím by chtěli, aby to jelo dál, jo. A vy sami? My sami, tak samozřejmě zase
Já nevím, no, asi jo, asi bychom ještě jeli dál. Pakliže nedojdou už úplně ty hosti, jo, že tam jsou lidi, kteří tam chodit nechtějí. A pak se... můžu položit tři příjemné otázky. Proč umíš na nás? Takhle, můžeme to narovnat, my bychom rádi, ale vím, jak to jsou jisté okolnosti, určitě, které nás nutí, že to nejde. Ano, ano. Není to kvůli vám, kluci. Za třetí, proč se rozpadla letitá sestava z Teletele? Tak jednak, protože Veronika byla v jednom stavu a některé věci se už nedali dělat tak jako dřív. Už to prostě nešlo. Nešlo to. Zkoušeli jsme to, ale nešlo to. No a co sporták? Sporták taky. Ten, teda s ním to šlo jako by furt, bez nějakého, jako, že by se stalo, že by jako byl v jiném stavu, ale ne, takhle ono, tak už jsme to dělali 7 let, už jsme se vykrádali navzájem, už prostě mezi náma to taky nebylo úplně jako takový perlivý šampus, tak jsme si říkali, už na to kašlem prostě. No. Prostě i dobrýho pomálo. Takhle, 7 let. Sedm let prostě, je to tak. No. Je to tak, dobře. Je to, řekl to přesně. Je to tak. Michale, ty jsi krátce působil v Národním divadle. Prosím tě, řekni nám, ty takový talent, proč jsi nevydržel delší dobu? Mě totiž zlákalo jako vědomí toho, že když z toho Národního divadla odejdu jinam, pak vám řeknu kam, tak už nebudu muset nosit kostýmy. Vlastně, protože v tom Národním divadle všechny ty kostýmy byly opravdu dělaný, aby byly vidět prostě na těch 800 metrů z té poslední řady sedadel. A když jsem dostal nabídku od Františko Ringo Čecha, který mi řekl, Suchoši, můžeš hrát klidně i v hodinkách, tak to najednou zvítězilo prostě nad těma kostýmama, nad těma škorněma, nad těma kopíma, s kterýma jsem pořád hrál ty sluhy, který postávali vedle pana Hrušinského, že jsem prostě odešel k tomu Františkovi. No. A ještě když žil jsem pravý kočovné divadlo. S cestákama. A ještě se vrátíme do Národního. Vždycky se diskutuje, jak je přijat nováček do souboru první scény. Měl jsi tam dobrý a měli tě rádi, anebo prostě... Je vidět, že tato otázka je ti blízká, že tak víš. Samozřejmě, kluci, dostal dostal jsem to klasické pupendo od Pepika Kemru a chytli mě ty staří prostě. Někteří už jsou snad i Lála Pešek, Joska Kemru, pupendo, sprcha, prostě tyhle ty, že jo, švihadlo jako a takovýhle. A na první zkoušce, co vím, tak já jsem se začal do časopisu Stadion. Tak potom tak jsem měl z toho jakoby průšvih, ale jinak oni zase, když ty se k ním chováš, jako oni k tobě, jo, že oni poznají, že ty seš taky kumštíř, že taky nejdeš pro, jako emočně, pro nějaký to slovo daleko, jako neser Pepiku, ale já opravdu nemůžu tohle. Tak najednou jsme, jako už jsme byli taková parta, jako, no. Takže jakoby řekněme, to nebyl důvod, proč jsi chtěl odejít z Národního divadla. Ne, důvod. Parta dobrá. Parta byla vždycky dobrá v Národním divadle. Ale ty kostýmy. Ty kopí. No, kopí, jasně, škorně. Ty kopí, oni to dělali z takových trubek. Teď já jsem hrál asi v 7 představeních a v 6 jsem měl kopí a v jednom buřinku. A teď ta buřinka mi nebyla, to byla ze dřeva dělaný celý. Si takže vůbec neumíte představit. Hele, Michale, ještě jedna věc, na kterou bychom rádi zaspomínali. V Praze svýho času, bylo to myslím v 80. letech, byla velmi populární jedna intelektuální kavárna, který se říkalo Depreso. Ty jsi tam chodil velmi často. Řekni nám, prosím tě, co jsi tam celý den dělal? To je samozřejmě otázka, která zajímá hlavně pamětníky. Já jsem moc rád, mami a tati, že jste mi položili tuhle otázku, kterou jste mi pokládali už před 25 lety. To bylo, můžeš mi říct, co tam celý den děláš? No tak, v té době to bylo asi strašně zajímavý tam být. Musím počkat na Sagvano, jak přijde. To je pravda. Musím počkat na Sagy, jo. Pak možná ještě přijde Zounár taky. A nevím teda, jako už. Jo, tak proto ty tam seš takhle dlouho. No, to je ale pravda, tak teď kolik bylo těch fajnových podniků? Tyhle. Neměli kolu v lahvi. To bylo jako, ty jsi jel vlakem jako do Budapešti, tyhle, prostě tam sedím, tyhle. Tam si kolu, chceš do toho citron, ty vole, dej mi citron do toho. A teď bylo vždycky třeba, slečno, co si dáte? A ona, dala bych si vermut.
jsme byli domluvený s tím číšníkem a on pro slečnu jeden vermut. On řekl, vermut není, dáte si rum. Jasně. No, takže to bylo to. Tam jsme seděli, my, oni nám psali, i ty číšníci, ne, i nám psali výkazy o tom, kolik kdo má hodin v espresu, že jsme měli preso kontra škola, jako, a kdo třeba za ten měsíc jako měl nejvyšší počet hodin, tak vyhrál třeba vizoura s kolou jako bonus, prostě. Jako bonus. Už tenkrát se dávali bonusy. Už tenkrát to bylo prostě, no. A happy hours. No jo, tak tohle je legenda, která prostě jen tak nezanikne. Já si dokonce pamatuju, že jsem tě viděl, jak jsi nakráčel do depresa a měl si, to asi o táty, měl si bundu na závěsně ČSSR a byla barva český vlajky, což si tenkrát musel bodovat. Co to má na sobě? ČSSR. Prosím tě, jedna vážná. Máme po volbách. Jsi spokojený? Jsem, jako, tak jako na to, jak to vypadalo, tak docela jo. Jsou tam některé věci, které si úplně neumím představit, že dejme tomu, že jsem kníže Schwarzenberg nebo Kalousek nebo Nečas a teď přijdu na jednání a proti mně sedí chlap, který jako bude říkat, prosím vás, takže já si myslím, že nemůžeme udělat tohle, ale uděláme to takhle a bude ministrem obrany, takže, bude... Takže nějaké věci myslíš, věci veřejný. Přesně tyhle ty věci myslím, ale to spíš je jenom vnímání toho Radka, jako, že já ho vnímám takhle a teď bych se furt na něj takhle koukal, říkal, takhle vážně? Bude to takhle. No. To takhle prostě. Kdo podle tebe by měl být premiérem? Máme de facto tři kandidáty, že jo? Nečas, hodně se mluví taky právě, že Radek Jon. A nebo Karel? A nebo Karel. Kdo by podle tebe měl být premiérem? Já nevím, asi možná já nevím, tyva, to mi dáváte od teďka, ale... Já říkal to, jsem, to, teď to, dáme to, na vážnu. To je opravdu, ale no, jako nejhorší otázka, kterou jsem dneska dostat. Asi Nečas. Možná, protože já bych taky chtěl jako to, když až bude někde mluvit, jak bych chtěl rozumět úplně všemu. A to příjmení, taky, aby se vůbec... No, uvidíme, no, necháme to. A pan Schwarzenberg asi prezident, ne? Já jsem říkal, že pro mě by byl úplně ideální prezident. Že se někam přijede a všichni... Karol! Karol! Zná všechny, všichni znají ho, je to dobrý. Je to reprezentativní funkce. Já jsem říkal, pro mě by byl úplně ideální prezident.